Ahoj, vítejte u dalšího videa e-cigareta fans, ve kterém si představíme další z doplňků pro elektronické cigarety, gripy nebo módy. Jde o Atomizer e-Baron, e-Dripper, to znamená, je to takzvaný kapací Atomizer a tík. Je to samozřejmě kloník, není to Origoš, a tak nějak se teda na něj podíváme, zhodnotíme si ho lehce, pomrkneme co a jak a potom si zabafeme. Tak jo, jdeme na to. Takže tady už jsme u toho e-Baronu a půjdeme se teda podívat dovnitř, jak to vypadá. Takže takováhle krabička. Dáme si ji stranou uvnitř. Takto schovaný kousek. Můžete teda zvolit si různé barvičky, je i s černou tady tím náustkem. Náustek se dá takhle jednoduše odšroubovat, kdy teda tohle tělo mi přijde jako, že je z nějakého hliníku či něčeho takového jednoduchého. Ten náustek a potom už tady máme samotný vnitřek. Vidíme keramický jádro, knot, takže z mého pohledu paráda. Já, jak všichni moc dobře víte, samozřejmě keramický, pokud jde o keramické jádro, tak to já mám rád. Tuhle tu kombinaci. Tak, a když se podíváme tak tady na té straně vidíte, že jedna nožička od spirálky, a to hnedka ukážu tedy, jak vlastně funguje ten vnitřek. A tady kolem dokola jsou nasoukané knoty. Takže já je vytáhnu. Tak tady je jeden knot. Tady je nasoukaný druhý knot. Takhle je jeden druhý knot. A teďka už jsou vlastně knoty, které jsou uvnitř té keramiky, takže to keramické jádro se dá trochu snahy, trochu síly, ale přitom jemně, aby se ta keramika nepoškodila, tak se dá takhle vytáhnout. Tak. Dám si teďka to jádro stranou. Šoubou to z toho stojánku. Když se podíváte ze spoda, tak vlastně tenhle ten středový pin je tahle tyčinka uprostřed. Tady po stranách vidíte, že je to utěsněný nějakou silikonovou těsnicí vložkou. Když se podíváme na to keramické jádro, tak dobře si všimněte, jak jsou tady dvě dírky. Tady v tom keramickém jádru když s tím pohnu kousek do strany, jestli to tak bude vidět. Takže vidíte, že zakončení té spirálky jsou tam prostě tři dírky. Jedna je nalevo, druhá uprostřed, třetí napravo. Je zde použita klasika bezodporový odporový drát.
Takže odporový drát namotaný na knotech a bezodporový drát potom vyvedený směrem dolů, kde jeden, ten co vede tou jednou dírkou, ten co vede vlastně tady tou jednou dírkou, tady tou po straně, je vyvedený sem dolů a zaháknutý zpět tady do té středové dírky. A druhý je volně vyvedený tou druhou dírkou tady takhle a ven. A je tady na něm udělaný takovýhle očko, takový háček. Vytáhnu z toho knotu, tak je tam tady takhle udělaný na tom takový háček. A je to vlastně uděláno proto, že když to zasuneme zpátky, vlastně tady ten střed té keramiky, když zasuneme vlastně na tenhle ten středový zobáček, co je uvnitř, tak vlastně tím pádem to bude mít jeden kontakt a to bude jeden kontakt plus ten drátek, který je vyvedený sem do boku, tak vlastně musí být zachycený tady do té škvíry, která je tady tomu závitu, a to je vlastně druhá část kontaktu. Takže tak to tam znova zasuneme. Jsme se tam trefili a když se knoty, které jsou teďka tady do boku, tak vlastně všechny vezmeme a zastrkáme kolem dokola. Pokud je někdo šikovnej, spousta z vás je, tak si myslím, že asi nebude ani problém, aby tohle dokázal přemotat i na vatu. Takže já to nastrkám tam všechny ty knoty kolem dokola. Tak udělám to rychle mimo kameru. Tak, takhle si to tam všechno zastrkáno. A když se teďka dobře podíváte tady na ten bok, tak tady na tom boku je ten jeden z těch drátků, druhý konec, který vlastně potom, když přešroubováváte to víčko, tak ho tím vlastně přimáčknete na ten bok a tím dostanete druhou část toho kontaktu. Takže to ještě do toho roztrkám. Teďka ještě ty knoty, co jsem z toho vyndal, tak ještě je zpátky doplním. Takže takhle ještě patří i tyhle sty. Prostě ten zásobník musí být plný toho knotu, aby tam byla dostatečná zásoba nasákavé hmoty. Takže na jednu stranu a ještě ten druhý na druhou stranu. Určitě jste si všimli, já jsem to možná zapomněl zmínit, že tady ten knot je zdvojený, takže úplně stejně spirálku vlastně umotáte zdvojenou jako například na mini terminátora. Takže tam se můžete podívat, jak vlastně si namotat, jak namotat tu zdvojenou spirálku. Takže to tam všechno nastrkám. Tak jak to bylo původně, když jsem to vytáhnul ven.
Je to tam. A takhle, když si vlastně to znova přemotáte, znova to tam nastrkáte, po případě třeba můžete vyzkoušet místo tady těch dodatečných knotů, který se tam ještě dávají, tak tam třeba dát tu biovatu. A když to tam teďka takhle zdáte, máte tady připravený ten drátek na tom boku, tak už to jednoduše jenom šroubujete, ohlídáte si, aby ten drátek byl natěsno tam, tak ošroubujete. Můžeme si teď ověřit, jestli je všechno v pořádku. Tak, když se teďka tam podíváme, to je došroubováno. Všechno funguje, jak má. Byl teda bližší pohled k tomu, jak to vypadá uvnitř a trošičku informace, jak si to sestavit, popřípadě jak si to přemotat, a tak asi to už budeme nakápnout. Budeme si už ten atík nakápnout a zakouříme si z něho a tak nějak si ho zhodnotíme. Takže tady jsme u toho e-barona. Já ho teda řádně nakápnu. No, díky tomu, že tam je teďka hodně té vaty. Těch knotů a toho zásobníku, tak tam teďka dám nějakých 15 kapek. Možná i víc. Ať se to řádně nasákne. Uvidíme. No. Já musím říct, že super. No. Je to prostě keramika knot. A tenhle ten systém, prostě, kdy je keramika a knot dohromady, tak na prokreslení té chutě je na mojí pusu je prostě nejlepší, co může být. Dýmu, jak z lakošky. Už to zase můžu stáhnout. Bylo na to první rozjetí. Tak. Parádně prokreslená chuť. Příjemný potah. Trošku se mi zdá, že je zbytečně slabý odpor, že je moc velký proud vzduchu. Ale jinak chuťově je to poměrně solidní. Trošku bych měl obavy. Už to
se musím trochu dokápnout. Trošku bych měl obavy, pokud je opravdu ten vršek z hliníku, tak tam bych měl trošičku obavy, nějaký zdravotní dopady, jestli tam náhodou nebudou. Protože přeci jenom hliník asi není úplně nejlepší, aby jsme oblizovali a po případě, aby se ještě zahřejval. Ale je otázka, jaká tam je povrchová úprava, jestli to třeba tím není pořešený nějak. To, že to takhle zbublá, toho se vůbec nelekejte. To je prostě jenom z začátku, než se to natáhne do toho, jak je tam hodně namačkaný, nakuchvalcovaný ten knot. A teďka vlastně na začátku, ještě než se to celý zajede, tak ono to chviličku trvá vždy. Je to otázka, já nevím, tak 10-15 ml likvidu, než krz to proteče a potom se to zase normálně začne chovat. Teďka je zase potřeba, aby se to pořádně do toho v tom rozleželo. Už to zase jede dobře. Vždycky u těchto z těch systémů, kde je jakoby hodně toho savýho materiálu, tak je potřeba, pokud to takhle zdokapáváte, tak je potřeba tomu vždycky nechat chviličku, já nevím, 20-30 sekund, někdy minutku, prostě chvilku opravdu tomu musíte dát, aby se to prostě stihlo ten likvid pěkně nasáknout do těch všech zákoutí a aby se tam vlastně jakoby rozprostřel krstu celou nasákavou hmotu. Potom už je to zase v pohodě. A s ohledem na to, že to je vlastně ten tovární setup, tak jak to vlastně přijde namotaný z fabriky, tak si myslím, že to je naprostá paráda. A když si potom člověk ještě bude dělat vlastní setupy a bude si to dělat sám podle sebe, tak to budou ještě daleko lepší výsledky. Každopádně pro kreslení té chutě je super a tenhle ten atík, pokud nebude žádný problém s tím hliníkem nebo s tím prostě náustkem, tak bych řadil mezi ty vlastně, co jsou jakoby cenově nižší, že jo, a la kopie, abych je řadil mezi ty povedenější. Tak jo, toliko eDripper, eBaron a u dalšího videa zase. Ahoj.